Tak ještě jednou hezké odpoledne. Já si myslím, že jsme odehráli velmi slušný první poločas, kdy samozřejmě měli jsme v nějakých fázích určitý štěstí, ale řekl bych, že jsme se postupně v tom prvním poločase jako takovýma postupnýma kručkama vlastně dostávali do nějakého tlaku, nějakých zajímavých věcí. V určité fázi to utkání v tu chvíli bylo takový otevřený na obě dvě strany. Když jsme se dostali vlastně k té kýžené vedoucí brance, tak za mě jako prostě nepochopitelná pětiminutovka. V podstatě nemám jiných slov, že jsme si podělali zápas vlastně během pěti minut, protože vlastně nějaká fáze hry od 42. do 48. do nějakého 48. vlastně v tom druhém poločase nás stála vlastně, řekl bych, body a možná nějaký přijatelnější výsledek. V podstatě v tu chvíli Sparta byla na kolenou a my jsme jí sami svojí hloupostí a svýma naivníma chybama umožnili se vrátit do zápasu. Za prvý vlastně nepochopitelně dohraný, říkám, první poločas, kdy jsme měli být aktivnější, bylo to bázlivý a jako hloupej gól za mě, kasovaný ze standardní situace, hrubá chyba a začátek druhé poločasy to samý, dostaneme vlastně branku na 2-1 z rychlého protiútoku, který předchází naše dobrá akce a v tu chvíli vlastně ten zápas se vyřešil a v druhém poločase Sparta naopak zase ukázala nám kvalitu, ať už individuální, co se týká řešení finální fáze, tak už i týmovou a tam už jsme moc šancí neměli upřímně. Takže říkám, myslím si, že my jsme ten zápas vlastně sami ve svůj neprospěch vyřešili za pět minut a já vždycky za svým myslím stojím, tak dneska jsem na ně fakt jako jsem dneska naštvaný na svůj tým, musím říct, protože jako a už o poločase to ode mě slyšeli, protože už jsem přesně věděl, že takovouhle chybou a takovýmhle průběhem si ten zápas vlastně jako prohrajete, ten silný soupeř, když s tím chcete uspět, musíte výst, abyste měli úspěch aspoň o poločase, a ne takhle zadarmo dávat dárky, to samozřejmě takovýhle kvalitní soupeř využije, takže jsem zklamaný, mrzí mě to za naše fanoušky, kteří nás podporovali, já jim za to děkuju, ale jsem strašně zklamaný a naštvaný. Dneska nejsem zklamaný, ale jsem naštvaný. Děkuji za hodnocení, Martin Martas. Dobrý den, trenére. Chtěl jsem se vás zeptat, vy jste během jednoho týdne čelil Spartě i Slavii, který ten zápas z vašeho pohledu byl těžší pro vás a který z těch soupeřů v současné formě na vás zapůsobil víc. Díky. Bych to nechtěl srovnávat, jsou to oba dva týmy, který každý hraje trošku jiným způsobem, i stylem, mají jiný hráče, jinou typologii, jinou filozofii, to nechám na nich. V obou platila stejná rovnice, kterou jsem ústvenou stále jakoby opakoval, abyste uspěli, musíte využít, co vám ten soupeř nabídne. To jsme na Slávii třeba nedokázali, protože tam jsme jaké ty šance měli svoje, tam jsme do vedení nešli a pak jsme vlastně inkasovali. Dneska jsme ten dárek dostali, dostali jsme jich několik, protože Sparta nám to nabídla několik jako ztrát, kde už jsme měli potrestat možná už i dřív, zejména v té druhé fázi prvního poločasu, tam si myslím, že jsme měli velmi dobrý part, kdy ta Sparta se dostala pod nějaký tlak, takový určitý i psychický. A jak říkám, my jsme zbytečně postavili sami svůj hloupostí a naivitou na koně a to prostě takovýhle silný soupeř neodpouští. Takže jak říkám, každý ten zápas byl těžký svým způsobem, ale subjektivně bych řekl, že dneska jsme měli jako blíž k bodům určitě, než minulý týden. Díky. Vojta. Dobré odpoledne, trenére. Když jste mluvil o tom, že jste naštvaný, chtěl byste na tu druhou půli, kdy Bohemka zdálo se mi, že vypadla trošku z role, nezískávala druhý balon, nedostávala se ke standardkám, nebyla moc v soubojích. Dalo se s tím v tu chvíli něco udělat, i třeba s ohledem na lavičku nebo na nějaký taktický změny, který jste zkoušel? No tak chtěli jsme, my jsme tam přišli vlastně i na čtyřbráncovku, ale jako to bylo to samé, co minulý týden. Ve finále, když jsme tam chystali ještě nějaké změny i systémový, tak inkasujete třetí gól a tím to utkání jako vyřešíte. Vlastně si tím nedopřejete ani takový ten silnější tlak a ten třetí gól, to bylo taky za mě fiasko. Jo? Prostě rychle rozehraná standardka, kterou ještě rozhodčí zastaví, vrátí a naši hráči, který mají jako určený úkoly a vykašlou se na to. Takže jako říkám, dostat dva góly ze Spartou, jeden vlastně pomalu přímo z rohu, druhej z rychle rozehrané standardky, tak to jsme Santa Clausové a rozdáváme dárky. Zeptám se na středovou dvojici Beran Hulka. Zdá se, že si na sebe čím dál víc zvykají i na ty pozice. Zeptám se, jestli je tohle pro Bohemku dlouhodobější řešení a jaká je vlastně budoucnost obou těchto dvou v Bohemce, protože jestli jsou nějaké třeba jednání s Beranem, že by tady zůstal,
a i s Lukášem Hulkou, kterému končí smlouvu. Tak určitě tam vypadají dobře, vypadali tam dobře i z začátku. Co se týká Lukáše, tak nemám žádné informace, že by měl odejít, ani že by někde něco řešil. A co se týká Michala Berana, tak tam on neustále jako vlastně opakuje tu svoji preferenci do zahraničí, tam asi se něco odehrává, ale samozřejmě i zároveň i od nás má nabídku, aby tady pokračoval, takže jemu v létě končí smlouva ve Slavii, tuším, takže vlastně je to otevřený, může být za nějaký konstelace tady zůstat a asi když se žene nabídku ven, tak asi těžko mu v tom zabráníme, protože on takhle vidí svou budoucnost. Na druhou stranu, jak říkám, i u něj bude platit to, že nemůže být tu podepsaný pod nějakýma inkasovanýma brankama, musí mít čísla dopředu. Dal jednu branku, to je fajn, ale čekal bych od něj víc jako i dopředu, ale má teďka slušnou formu, ale za mě všem středovým hráčům našim nastavuje zrcadlo Lukáš Hulka, který tady dal za 3 zápasy v záloze víc gólů než všech našich středopolaří možná dohromady, takže jako ten Lukáš tam ukazuje vysokou kvalitu. Možná mi to vyvrátíte, ale zeptám se minimálně v úvodu zápasu na plochu. Zdálo se mi to trošku klouzavý. Nebyl tam nějaký problém nebo nepřezovalo se o poločasu? Já nevím. Smekali se oba dva týmy, takže jako nevím. Bylo to nějaký jako takový, že se to trhalo. Několikrát tam někdo uklouz a bylo to, ale určitě to nebyl důvod naší porážky. A ještě, až vás přijde to naštvání z tohohle zápasu, budete se na něj znova dívat jako reprezentační trenér, třeba i kvůli Spartanům? Teďka se na něj budu dívat z hlediska našeho a to naštvání mě dlouho nepustí, protože to, jako říkám, jako já většinou za svým týmem stojím, ale tohle není, že to bych možná byl radši, když jsme dostali 3-0 a v suchým triku, protože bych řekl, že jsme na to soupeře neměli, ale mě vadí určitá míra bázlivosti, která tam byla, protože řekl bych, že se přesně projevila strach o výsledek v těch 5 minutách, protože jak jsme dohráli těch 5 minut, já jsem se na něka koukal, ještě než jsem šel sem, tak jsme nehráli celý první poločas. To nebylo tím, že by najednou ta Sparta byla 5 minut lepší, ale tím, že my jsme se někde vyrovnali do vlastního vápna, mysleli jsme si, že přežijeme jako pasivitou nějakých 5 minut, ale ukázal nám Olatunji, jak se dohrává konec zápasu, ten to prosimuloval, takhle jsme mohli hrát taky, to jako my nadáváme na někoho, ale oni se taky takhle dohráli, proválili se ve vápně, prozdržovali, ale to je legitimní, to nekritizuju, zrovna tak jsme to mohli dělat my, takhle jsme to dohrát chytře. Sparta nám ukázal, jak se dohrává zápas takticky, bez nějakého většího problému. My jsme hráli jak děti naivní na pískovišti, který si chtějí jako zahrát a myslí si, že hodí balon soupeři, postaví se v 10 do vápna, že to soupeř dohraje, říkám, jsem strašně naštvaný. Tak já to vaše naštvání možná ještě využiju. Nechcete být konkrétní v nějaký situaci? Nechci, ty hráči to ode mě uslyšet, hlavně adresně. A jak říkám, to je otázka celého týmu tohle. To je prostě 5-minutový blackout, který se podle mě přenesí do toho druhého poločasu. Jo. Prostě pak najednou tady se podívám, dostaneme gól na 2-1, najednou tam zase hrajeme, dostupujeme, zkracujeme hřiště, kombinujeme pod tlakem a když se zdá, že máme dobrý výsledek na dosah, tak je panika. Takže to, jestli se bojíme vítězství nad Spartou, tak ani ten fotbal nehrajeme. Dobrý den, trenére, Honza Krejřábek, ČTK. Jak vnímáte teď po dnešním zápase tu situaci v tabulce, protože kdyby Hradec s Olomoucí vyhráli, tak by se ta prostřední skupina vzdálila, kdyby ne, tak 2 kola do konce základní části máte Karvinu a Pardubice, což jsou celkem přijatelné. Já určitě nesleduju jako jiný výsledky, protože to nemá žádný význam, pokud my nevyhráme, tak se stejně nemá cenu nic počítat. Vnímám to, že to je prostě otevřená záležitost a jako může někdo vyhrát nebo prohrát, ale pokud my nezvládneme z těchto 2 zápasů aspoň jednou vyhrát nebo neuděláme minimálně podle mě 4 body, samozřejmě určitě ty výsledky na tom, na té určitě konstelaci můžou jako promítnout. Jo. To určitě nespochybnuju, ale v první řadě my musíme zvítězit, říkám, ideálně v nejbližším utkání nebo jednou z těch 2 a v tom jednom bodovat a pak se uvidí většinou. Tuším, v minulosti vždycky těch 35 bodů byla konstanta, která stačila na ten postup do té středové skupiny. Takže z toho mě vychází, že ty 4 body by měly být dostačující, ale samozřejmě ideálně mít 6 a není naše snaha hrát určitě na jeden na bod. Teďka prostě budou 2 zápasy v uvozovkách playoff, kde my budeme se zvládnout. Samozřejmě předpokládám trošku jinou typologii utkání, než byla tyhle 2. Některý ty soupeři taky tuším, ještě mají Spartu i Slávy, takže říkám, ale vidíte dneska i podle těch výsledků, já si myslím, že dneska v té lize opravdu může zřejmě až na ty první 3, tak každý porazit každýho a to aktuální nějaký postavení v tabulce úplně nehraje roli, spíš nějaká aktuální forma.
když vidíte ty bodové rozestupy, ať už dole nebo nahoře, nebo respektive od toho čtvrtého místa dolů, tak ty týmy vždycky spíš vyhrává, kdo má zrovna akutní lepší zdravotní stav nebo aktuální formu. Takže víme, že ty utkání určitě nebudou jednoduchý takhle. Nemyslíme si, že přijdeme do Karviné a bude tam něco jednoduchého, to samý tady s Pardubicema, takže budou to taky těžké utkání, budou jinak těžké než tyhle dvě, ale určitě budou taky těžké, ale to už jako my už nemáme kam couvat a musíme se tomu postavit čelem.